Vážení a milí diváci, vítejte na zámku Jezerní v Krušných horách. Průvodkyní prvního dílo koncertních videopozvánek nám bude paní kastelánka Hana Krejčová. Vítejte na státním zámku Jezeří, na zámku na rozhraní dvou světů, zámku, který má tak pohnutý osud, že si troufám říct, že jiný podobný u nás nenajdete. Zámek, který měl zmizet z povrchu země a zámek, který bojoval v několika etapách o své zachování, o svůj život. A zámek, který je výjimečný tím, kolik má v sobě kontrastů a co všechno symbolizuje. Vstoupili jsme na podestu hlavního schodiště, hlavního vstupu do zámku, do rodového sídla rodu Lobkoviců, do rezidenčního sídla v podstatě palácového typu, o čem svědčí i výzdoba a mohutnost a grácie tohoto vstupního schodiště. To vstupní hala je unikátní v rámci Českého zámeckého fondu. Štuky pochází z 17. století a symbolizují nám čtveroročních období, zemské živly a dvě osy, vody a země. Zámecká budova má tvar kříže a my se nacházíme v jeho centru. Takže teď vás poprosila po tomto úvodu, abychom vystoupili do Piana Nobile, kde se nacházelo zámecké divadlo, sály, hudební salonky a privátní apartmány kněžny a knížete. Vstoupili jsme do velkého salonu na Jezeří, také sálu Kulečníkového, protože podle dobových vyobrazení se tady nacházel Kulečník. V současné době se využívá na různé koncerty nebo potom na svatební obřady. Velký salon jako takovýto srdce Piana Nobile, na něj navazovala knížecí jídelna, která byla určena pro knížete, kněžnu a hosty. My můžeme nahlédnout do té jídelny. Jídelny, to je takový fenomén Jezeří, protože nad sebou byly tři jídelny umístěné z toho důvodu, aby v případě oddělení nebo hierarchie návštěvníků a osobností, aby se dodržovala. Takže knížecí jídelna, kterou navštívíme, podíváme se do ní, potom jídelna princů a princezen o patro výš a ve spodní části jídelna pro vyšší úředníky, vychovatele a osoby méně hierarchii postavené. Takže nakoukneme do jídelny. Dále pak můžeme nahlédnout do bočního salonku s krbem, který dál byl vlastně prvním pokojem na takzvané enfiládě. Za zavřenými dveřmi pak je řada místností, která vede symetricky s hlavní chodbou. Takže když se otevřely dveře z velkého salonu do jídelny, do tohoto salonu na enfiládu, tak na délku pak vzniknul prostor, který měl délku 70 metrů. To je délka hlavní budovy zámku. Zámek je veliký, má 240 prostor, z toho 140 místností, větších místností. Takže návštěva Jezeří, kdybychom chtěli vidět všechno, by nám zabrala zhruba tak 4-4,5 hodiny. Teď už jdeme do privátních, soukromých prostor. Malý salon byl takovým
společenským pokojem, obývákem, současnou terminologií. Říkal jsem také lesní pokoj, protože byl prosklenými dveřmi propojen rovnou se zámeckou zahradou. A jen tak pro představu velikosti jezeří, tyto apartmány vždy sloužily jedné osobě. Takže to, co my projdeme navazující, je pracovna kněžny, garderoba kněžny, ložnice. Takže to celé sloužilo pro paní kněžnu a pro její osobní personál. O patro výš nad námi, pak to samé v té dispozici sloužilo panu knížeti a apartmány byly propojeny takovými tajnými schodišti, i když tajné. Oni sloužili k tomu, aby také manželé měli svoje soukromí, vlastně sloužilo na propojení privátní komunikace nebo kontaktu. Na dobových vyobrazeních se můžete podívat, jak vypadalo okolí zámku Jezeří, pohled ze zámeckého parku na východní nádvoří, pohled na hlavní nádvoří z Jánského vrchu a pohled na zámek Jezeří od vesnice Albrechtice, která bohužel už tady není, protože ustoupila těžbě hnědého uhlí. Z pracovny pak můžeme vstoupit dál do apartmánu kněžny. Okna vedou na jednu z vyhlídkových teras, kde v minulosti byly nádoby, kde rostly ovocné stromy v takových nádobách a plodily ovoce, takže sloužily i jakoby na občerstvení, takovou tu relaxaci paní kněžny. Jak vidíte, koupelna na svou dobu představuje komfort, protože se jedná o takový zapuštěný bazének s několika schody. Tady pak můžeme nahlédnout na zase privátní schodiště, které vede k panu knížeti. Věž, která navazuje, tak je původní věž hradu z jezera, hradu de Laku, proto název Jezeří. Teď se nacházíme v takovém předpokoji, který je vyinstalován jako pokoj služky. Ona, ta návaznost je na první republiku, protože ke stoletému výročí první republiky tak byla na zámku udělaná instalace, která evokovala období první republiky. A od služky se dostaneme do ložnice knížete. Ložnice knížete, jak jsem říkala, vlastně pod námi se nachází ložnice paní kněžny, takže rozložení pokojů v apartmánu je totožné. Akorát si všimněte, že co se týká výšky stropů, tak jsme trošku skromnější, protože už se nenacházíme v tom patře, kde ty stropy i ty místnosti jsou vlastně větší. Jsme v pokoji severní věže, pokoj Jana Masaryka, který zde nebyl. Je to připomínka pobytu Jana Masaryka na Jezeří, ale pokoj, ve kterém Jan Masaryk bydlel, tak se nachází v té části, jak jsem říkala, že byly i princové princezny. V minulosti se severní věž a pokoje v severní věže užívaly jako hostinské pokoje, protože měly samostatný vstup točitým schodištěm v severní věži právě na to hlavní nádvoří. No a prohlídkou pokoje Jana Masaryka končí ta trasa prvního hlavního zámeckého okruhu a my se vrátíme točitým schodištěm, zase jiným točitým schodištěm, až na hlavní nádvoří, kde jsme naši prohlídku začínali. Nyní si poslechněme Dvořákův americký kvartet v
podání Škampova kvarteta. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Projekt vznikl za podpory Ministerstva kultury, obce Horní Jiřetín a společnosti Saltec Přepěťové systémy.